To lidem mladý muži, co byste nám řekl o tomto plemenu. Americký staffordshireský teriér. Něco bližšího. Je to krutý, nebezpečný. Tvor plný nenávisti a násilí. Chce to vás úplně ulízovat k smrti. Je to tak? Právě ta ruka, co se zdá, že je pod hlavou, tak je v hlavě. Vlastně mě poliká ze živa. Takže přece jenom by se to mělo zakázat chod takovýhle kruťasů. Ano, je to pravda. Toto je ještě ukrutnější zvíře. Ano, oni se ještě zvětší, že? Takže už takhle malá a už tak krutá. Velký tlapy. Jako medvěd. Slyšel jsem, že nějaký Stafford přerazil tlapou pouliční osvětlení. Tahle to je vážně soudová. Já to na ní vidím. Víte, pane, děkuji vám, že jste mi to všechno řekl. Já už prostě vím, co si nikdy v životě nesmím pořídit. Ona se vypadá, že byste madlila. Krváčným způsobem.